že se nepovedlo to vedení, které jste udrželi, jak to teda, jestli jste dostali do vedení, neudrželi jste to v klidu? Tak prakticky celý zápas sa hrálo hore-dole, bolo to také aj za toho stavu 2-2. Tá hlava hrala na breaky a prakticky tie dva breaky vyšli a dali na 3-2, ale super, že sme sa nepoložili a že sme to nakoniec otočili. Ten minutový výpadek vypadal hrozivé, bola to strata koncentrácie po tom vedení? Tak ja myslím, že asi to bola tá strata koncentrácie, lebo nemôžeme, keď vyhrávame 2-1 si za minútu, tak to pokaziť zápas, ale chvála Bohu, že sme to otočili. Ale tie pocity sú asi hodne pozitívne, nie? Víťaz v poslednej minúte navíc pro vás, 2 góly, první 2 góly si mne. Tak je to super, ako strašne ťažký zápas a aj za tie 2 góly, ale hlavne, že sme vyhrali, som šťastný. Dostávate hodne gólu, je obrana nejak nepohodne, pretože my sa vlastne jednou minútou dostali jeden gól a vždycky 2 minimálne. No, tak je to na zamyslenie, možno že dostávame toľko gólov a hovorím, defenzíva je základ a my to budeme musieť zlepšiť, lebo s troma gólmi sa je to veľa na to. Dnešní výhra pomôže tomu, že si ma bude trošku nahoru vysvetkovať? Tak my sme potrebovali víťazstvo a možno aj takéto víťazstvo nás nakopne a už to bude dobre. Možno sa trošku uvoľníme a bude to lepšie. My sme tlak, ale bohužiaľ z toho tlaku sme nevyťažili gól a už sme během 2 minút asi byli potrestáni a pak už sme to tam asi dotačili jenom silou vůle a naštěstí to tam spadlo a vyhráli sme nás nešťastný. Vy ste do dnešku nevyhrali doma, už tam byl cítit nejaký tlak trošku, že prostě, nebo naopak to motivovalo a prostě to zlomit? Tak byl tam tlak určitě, protože už sme fakt museli, protože sme byli na spodku a ti konkurenti, kteří nám mohli odskočit, prohráli, takže dneska to bylo prostě štěstí, jsme vyhráli a posuneme se trošku výš, ale i tak prostě musíme hrát pořád stejně a hlavně prostě nesmíme dostávat tolik gólů, dostáváme. A co jste myslel dostat 3-3, když jste dostal tuším Radio balon do tutovky? Hrám gól. Proti sobě, bývali jste tam nahoru? Hrám gól. To bylo jediné, na co jsem čekal. Trefil jsem tak, co trefil, ale pak už to byla jenom euforie a dobrý. Když to hlava otočila na těch 2-3, jak velké byly obavy, že už to neotočí? Byly tam všelijaké obavy, prostě bylo to, že jsme měli vyhraný zápas, nebo vedli jsme 2-1 a pak prostě během 2 minut dostaneme ty 2 góly a prostě už jsme byli pod takým tlakem, mohli jsme se položit, ale si myslím, že nás to ještě nakoplo a měli jsme tam ty závary a prostě z toho padaly ty góly. A čím to bylo, že jste to nechali točit? Já nevím, prostě nedostupovali jsme hráče ve středu a ti dávali ten Koloušek, to má dobrý, ten dává ty balony za obranu a my tam mají breakový hráče a prostě jim to dvakrát vyšlo a dají nám ty 2 góly.